Čau, já vás vítám u nového videa u Kaškáru, ve kterém se půjdeme podívat do obchoďáku. Premium Outlet Prague Airport v sobě totiž ukrývá nejenom spoustu obchodů a taky VR-ko, který najdete jenom tady anebo v Dubaji, ale samozřejmě taky Engine Classic Cars Gallery, který je volně přístupný, je zadarmo a jestli seš pořádný petrolhead, tak si vem dvoje trenky, protože to, co tam uvidíš, z toho se habababa. A je tu se mnou i Radek Pokorný, já tě zdravím, ahoj. Čau, Matěj, ahoj. My jsme se dohodli na tom, že si budeme tykat, abyste si nemysleli, že hned takhle nadrzou natykám. Já mě potěšit, takže. Super. Řekneš mi, kde to přesně jsme a jak tady ta věc vznikla? Premium Outlet Prague Airport, ať to říkám správně, jsme v outletu, který tady vznikl asi před 2 lety, fyzicky tady stojí už déle a my jsme tady asi 5 let. Právě, vy jste tady mnohem díl. Možná i díl, já si to nepamatuju přesně, nicméně. Já mám problém, protože sbírka je poměrně veliká, tak mám problém se s tím někde jako naskládat a tady přišla příležitost před těma asi 5 lety, když to ještě bylo zavřené, tak jsme to obsadili a máme tady servis, tak jsme tady se tak jako plácáme nějakou dobu s tím, že můj cíl je postavit někdy nějakou halu na louce a mít svoji halu, protože tady ten nájem není úplně samozřejmě levná položka. A když to chceme přestěhovat kamkoliv, tak je těch prostor po Praze hrozně málo, protože na rozdíl od obrazů a vín, tohle zabírá hrozně místa, to je šílenost. My jsme tady už točili jeden díl s těžkým Pokondrem, vlastně tenkrát. Což bylo skvělý, musím říct, já jsem kvůli tomu kupoval Forda Granadu, jsem na to pyšnej, abys možná, promiň, ale skáču tě to řeči. Ne, úplně v pohodě. Ale to byla doba, kdy jsem ještě lidi úplně nesměli, ne? Já myslím, že ještě to bylo zavřené, nebylo otevřené pro veřejnost. Ono to nikdy nebylo zavřené, ale nicméně vstup tady byl jenom jakoby do servisu a lidi se mohli a teď už je to ale veřejnost spojená s outletem jako takovým. Takže teď už se může kdokoliv, je to zdarma ještě? Každý den zdarma, my si nehrajeme na žádné muzeum, na žádné vstupenky, protože si myslím, že ta přidaná hodnota, která by k nám mohla potom vzniknout, není vstupné, ale je to, že si u nás člověk třeba něco koupí nebo opraví nebo něco takového. Takže. No a ty jsi říkal ten servis, takže vy fungujete i jako servis, ale jako třeba luxusních starších aut? Nebo? Ne, úplně všech aut. My nerozlišujeme, my máme všechny softwary na oficiálně nikde heknuté na všechny i nové vozy, takže servisujeme, rekonstruujeme, opravujeme, děláme pojistné události, opravíme novou fáby, novou oktávku, novýho Passata, všechno. Takže není to jenom na, jak se dříve nebo lidé by mohli myslet, že to je jenom na dražší sportovní vozy, ale je to na všechno. Jak dlouho tady ta sbírka vznikala? Já to sbírám od roku 95, tuším, takže nějakých 25 let se tady s tím tak jako snažím. No. Já od svých fanoušků dostávám jednu z nejtěžších otázek a to je, co bych si chtěl pořídit za auto. A já mám na tebe taky jednu z nejtěžších otázek, co je tvý nejoblíbenější auto tady. Mě se na to ptá úplně každý a já při těch rozhovorech a já musím říct, že jsem teď vždycky říkám, já nemám nejoblíbenější auto. Já to nechci udělat tím zbylým. To znamená, že já miluju absolutně Fiaty, za co tady máme za 1000 euro, ale samozřejmě i ty dražší vozy, takže já nemám nejmilejší vůz. Já mám s každým vozem spojený příběh, protože mě na tom celém to vlastně vzniklo, když to řeknu, to není to, že jsem se rozhodl, budu sbírat. Já jsem se rozhodl, že si koupím veterána v tom roce 95 a ono se to pak násobí a mě začalo nejvíc bavit to nakupování. Někam vyjet, něco najít, něco projednat, něco dohodnout, něco koupit. Najednou jsem zjistil, že jsem byl tolikrát venku, vznikl tady z toho tohleto skladiště a pak zjistíš, když to auto přivezeš, takže se o něj musí starat. A pro mě bylo nejhezčí právě ten příběh, od koho to kupuju, s kým se seznamuju. Mám teď po Evropě opravdu hodně známých lidí, které bych nikdy jindy nepoznal, takže nemám nejoblíbenější vůz. Prodáváš taky ty auta někdy? Snažíme se je prodávat, je to živý organismus, není to vůbec o tom, že to není na prodej, nebo je to jenom kamenná sbírka. Prodáváme, nakupujeme, vykupujeme, určitě. Když by třeba sem přišel člověk a jako já se zastavil třeba u tady toho auta,
Může si ho koupit? Může si ho koupit, tohle auto zrovna je auto, které je v našem investičním fondu, takže může si ho koupit, ale nebude levné, protože zrovna tohle auto bylo drahé z toho důvodu, že ten vůz má na to jenom 14 000 km a koupili jsme od jednoho sběratele v Itálii, takže může si koupit. Může. A můžeme tady tu legendu zrovna popsat, když už tady tak jsme. To je Testarossa Ferrari, která skutečně legenda. Na těchto vozech je zajímavý to, že jejich ceny vyskočily až jako neuvěřitelně. Všichni říkají, že ještě před x 5-7 lety to auto stálo 30-50 tisíc euro. Dneska tyhle vozy už olizují druhou stovku, když jsou ve výjimečných stavech, a to už teda je opravdu hodně. Takže tenhle vůz se říká, že je drahý na opravování, protože třeba jenom vyměnit svíčky znamená vyndat motor. A já, protože nejsem specialista, ferrarista, tak jenom o tom slyším, že vyměnění svíček je 5000 euro a je to jednou za dva roky. Takže to není levný vůz, je to Ferrari. Kolik času trávíš na internetu při výběru aut? Myslím si, že tě to i baví, ne? Já jak říkám, když nejsem v hospodě, anebo neusnu, tak každý večer, no. Každý večer. Já jsem v tomhle takový jako zamrzlej, že jsem na tom, že na mobile jde a na autoscoutu jsem zkrátka pořád, protože mě baví sledovat, jak se vyvíjí ceny. To mě jako baví, protože to je akciový trh, protože se koukám na mnoho vozů neustále dokola všech značek a vidím, co se stalo v roce 2005 a vidím, co se děje teď, tak je to taková zajímavá podívaná. No. A vždycky, když se to začne hýbat, nebo když v nějakých časopisech v Německu se napíše pár zajímavých článků, tak ty auta zmizí, takže ta auta zmizí, takže je to zajímavé sledovat. A když si vemu takhle to investování do těch aut, pořád to vlastně stoupá, pořád je to výhodný investovat do aut a třeba ten COVID mohl by to třeba srazit tu cenu těch aut? Investice do aut vůbec neznamená, že vozy stoupají. Musí to člověk určitě sledovat. Neměl by to dělat sám svévolně, nebo často se stává, že lidé přicházejí a říkají, chtěl bych investovat do veterána, chtěl bych zhodnocovat prostředky své. A my říkáme, hele, já si myslím, že si to rozmyslete, protože investovat do veterána vůbec neznamená získat. U veterán má na rozdíl, jak jsem říkal, od obrazů, od vín, od hodinek, od takových těch menších věcí, ten problém, že se o něj musíte starat. A když to auto nejezdí, tak to auto s něj začne téct si olej, začne jde mu do prčic baterka a já nevím, co všechno. Takže náklady spojené s uložením jsou nemalé, často na veterána. Takže vůbec to neznamená, že ceny stoupají. Samozřejmě od roku 2015 se datuje nějaký začátek lehké krize ve veteránech, protože v období mezi rokem lety 2007 až 2015 neúměrně rostly. Dostalo se na trh strašně moc aut, protože se všechno obchodovalo a vlastně ta bublina splaskla a spousta aut, včetně prémiových značek, jako je Ferrari, Porsche, Mercedes, tak od té doby, když neklesají, tak stagnují. Takže se trh velmi zpomalil a COVID to zdánlivě umocnil, ale paradoxně se stalo to, že lidé v době covidu psali hodně mailů, protože by museli být doma v té situaci, tak se tázeli na různé vozy a my jsme si mysleli, že se jenom dotazují a že po covidu až se zase budou starat o ty krize ve svých firmách a v zaměstnáních. Takže už to pomine a je paradox, že ten zájem neopadl a vlastně lidé dokonce se zajímají více a i kupují, což je paradox. Samozřejmě u nás na našem trhu to nejsou, řeknu, vysoké položky za vozy, ale trh v rozmezí 5 až 50 tisíc eur je živý, až jsem jako překvapen, takže COVID to s tím nespomalil. Uvidíme, co se bude dít na podzim a i když se koukám na evropské trhy, tak zásadně ty ceny se spíš zastavily, čeká se, ale neklesají. Tady ještě jedno auto, o kterém bych se s tebou chtěl bavit, a musím se k němu přesunout. No, jdeme, určitě. Já jsem slyšel, že tvůj syn je ten Delta. A Delta z jakého důvodu? Čekaj, jak to tady ale... To je nejhezčí auto na světě. Fakt? Já jsem si ho koupil by the way a musím teda říct, že fakt je skvělý, no, že to je takový jako auto, který si je dobrý den. Ta legenda kolem toho, že to prostě v té době toho rally bylo úplně nesmyslný. Ne, to je skvělý auto, že ono je zvláštně takový plastový, ono tam všechno vrže, nic tam nedrží, je to typický Ital, ale to, co se kolem toho všechno jako stalo, to je opravdu fenomenální. A když se pak do toho sedneš, tak to teda jezdí krásně. Myslíš tohle? Se ptat na tohle auto. Jak se tady vlastně ocitlo
To je jednoduché, to přišel, volal mi můj kamarád a říká, volal mi z Holandska a říká, Radku, půjdu si DeLoreana, těším se na to, přijedu s ním do Prahy. Já mu říkám, nekupuj si to, prosím tě, protože s ním třeba ani nedojedeš. A on, ne, já ho prostě potřebuji, tak se ho koupil. Bylo vidět, že to je showcar, to znamená, že dlouho stálo, takže když my jsme se tak nějak na něj trošku jsme se na něj podívali, no a když s tím vyjel, tak asi hodinu potom, co vyjel, tak nám volal, že stojí v Holešovicích a já jsem mu říkal, hele, já jsem věděl, že tohle se bude dít, takže spočítej s tím, že to není naposledy, tak jsme to auto přitáhli, asi 14 dní jsme se v tom hrabali, protože v tom bylo hrozných problémů s elektrikou a já nevím co všechno. Auto znova vyjelo, nebylo to vůbec levná záležitost, protože jsme tam kupovali nějaký věci, nic to nepamatuju. Vyjel po druhé a zase nám volal a nakonec to skončilo tím, že už ho nechce, že prostě to auto není pro něj spolehlivé, je to skutečně auto, které je krásné, díky filmu dostalo neuvěřitelné pověst, ale žádný zázrak na ježdění to není. Říká se, když už se vychytáš, že vychytáš mouchy, takže už je to potom fajn, což my věříme tomu, že to auto už teďka fajn je, ale ruku do ohně za to nedáme, nicméně auto je tady na prodej. Přemýšlíme o něm, že bychom ho možná koupili do fondu, protože co se s tím vozem děje, je neuvěřitelný zájem veřejnosti. To je takový poutač, že... No ty jsi správně zmínil ten film, že jo? No, já když jsem ten film viděl, jsem si říkal, jo, tak to je prostě raketa tohle, ale to je 1.6, má to asi 120 koní. Ne? No, Pepiku, kolik to má koní? 140. 130, 90. 136 je, když to má 100 kW, že ono to je, tak je to nějakých 130 koní. Že no. To vlastně zase taková raketa není, ne? Ne, je to pomalej, rychle vypadající sporták, jo. No. Ale snad asi jediný auto, podle mě na světě, který je z nerezu, ne? Já myslím, že jo. Je zajímavé, už jsem o něm přemýšlel já i osobně. My jsme ho dokonce tady měli ještě jedno, ale já se ho bojím. Já se prostě bojím s ním jet třeba na mácháč, protože bych se tam třeba na ten mácháč nemusel dostat. Ne, to 100% ne. No. On to bude takový chumel. To bude jednak nepřekutálím ten chumel. Jasně, a nevím, jestli se mi to Super, já ti strašně moc děkuju. Já tobě děkuju moc, já jsem moc rád, že tě vidím znovu. Věř mi, že škoda, já jsem radši. Škoda, věřím tě, ale škoda je, že to video, který jsi tady točil, že se nějak jako dál nedostalo, takže to musím říct, že to děláš pěkně. Tohle se dostane dál, proto jsme šli na YouTube. Dobře, tak dík. Radku, jestli se díváš na tohle video, tak ti chci vyseknout obrovskou poklonu, protože, dámy a pánové, Radek mi půjčil jedno z aut, který si můžu vyzkoušet. Je to Lancia Delta HF Integrale Evo, auto z roku 1992, nesmyslná legenda v rally a je to moje vysněné auto. Je to 2 litr, je to 4-kolka, má to 204 koní a tenkrát to poráželo úplně všechny a už na první pohled vidíte, že je to nádherný auto. Je to vrcholná řada tohohle modelu. V současnosti se to auto pohybuje někde mezi 1,5 milionu a 2 milionama. Koukám na ně docela často. Tohle je opravdu unikátní kousek. Má na je to jenom 70 000 km a už jsem se s tím mohl trošku projet, ale ty pocity si nechám, až dáme kameru dovnitř. Jelikož je to opravdu unikát a jen tak někomu to Radek nepůjčí, tak dám zpátky ty igelity a jdu se projet. První jízda v mý vysněný káře. Samozřejmě je to už starý auto, že celý to řízení je strašně vtipný, žádný posilováč. Pedály jsou hrozně blízko u sebe. Když mačkám brzdu, tak se bojím, abych zároveň nezmáčknul i plyn. A je asi jasný, že s tím nebudeme dělat z 0 na 50. Nebudu na to nějak extra šlapat. Ale chci si užít aspoň ten pocit, zkusit vám zprostředkovat ty zážitky. Volant je hrozně krásný, skvěle se drží a dokonce se dá i polohovat, za což jsem rád.
protože byl hrozně nízko a opravdu si myslím nevešly nohy nic. Myslím si, že Mára nemá vůbec žádnou šanci tady to auto řídit. Sedačky jsou Recaro, jsou v Alcantaře, i na dveřích je Alcantara. Budíky, tak to je legendární, mám je dokonce i na jednom tričku. A podle otáčkoměru to točí až do 9000. Zkusím na to trochu šlápnout. Ty krávo! V tomhle autě musela být obrovská sranda. Já samozřejmě nebudu dělat kraviny. Mimochodem, bokínka to má v elektrice, je tady signalizace otevřených dveří, což teďka koukám, že mám dokonce otevřený dveře, protože jsem s tím nechtěl třískat, tak já si je zavřu. Otáčky jsem měl ve 4000 a teprve se to auto probouzelo. To musela být střela v té době. Všem doporučuji se sem jet podívat, že i když to třeba neřídíte, tak i to auto zvenku je nádherný. Jsou tam další krásný auta. Tohle bude hrozný loučení, hrozný. Radku, ještě jednou ti strašně moc děkuju. Udělal jsem jeden z největších životních zážitků a taky trouble, protože bych to auto opravdu chtěl mít jednou v garáži a budu se snažit, aby tam bylo. A jako jsem takový smutný. Boží, dávám si poslední kolečko a auto jdu vrátit. Budeme rádi, když nám dáte odběr, anebo si pořídíte něco od Laufy a já jdu asi plakat domů. Tohle je boží. Mějte se krásně, vidíme se u dalšího dílu. Čau.